Tak, dobrý den, dámy a pánové. V průběhu dnešního dne uslyšíte řadu příspěvků, které se budou přímo nebo nepřímo dotýkat tady tohoto brouka, páchníka hnědého, což je takový hrdina toho našeho live příběhu, našeho live story. V průběhu mojí prezentace bych vám chtěl jednak tady tohoto brouka trochu představit, jak z hlediska jeho biologie, ekologie, tak jako výskytu v podří. A pak bych vás chtěl seznámit s průběhem monitoringu, který byl prováděn v rámci toho našeho projektu a z jeho výsledky. Tak, tady máme toho našeho hrdinu, páchníka hnědého. Je to brouk z čeledi hrubounovitých, velikosti zhruba 3 cm. Larvy ty jsou trošku větší, ty dosahují takových 6-7 cm a žijí v dutých stromech. Jak teda brouci, tak ty jeho larvičky. Vidět brouka, páchníka takhle v přírodě, nejen v podří, ale kdekoliv, je velmi vzácná událost. Podaří se to málo kdy i lidem, kteří ho tam pravidelně vyhledávají. Je to proto, že opravdu nerad opouští dutiny, žije velmi skrytě a dá se vidět za určitých vhodných klimatických podmínek ve vhodném období, samozřejmě na vhodném stromě. Takže jinak řečeno, já když provádím monitoringy nejen v podří, tak vidím ročně i tisíce stromů, mnohé z nich s páchníkem a většinou nevidím ani jednoho. Ale kdybych ho chtěl vidět a potřebuji ho vidět, tak vím zhruba, jak má vypadat ten den, jaké má být počasí a vím, na jaký strom jít, tak ho tam mám šanci vidět, že z toho stromu vyleze. Tak proč se jmenuje páchník? Protože voní. Nechci říkat, že páchne, prostě vydává zápach velmi charakteristický, který se dá využít i při tom monitoringu. Takže když jdu krajinou a ucítím tenhle zápach, tak vím, že v okolí do 10 metrů je nějaký páchník, někde sedí, jo, a dá se podle toho dohledat. Ta vůně je taková, připomíná starou juchtovinu vyčněné kůže, takže taková ta vůně starého zámku, řekněme, tam s takovými vůněmi se můžete setkat, a nebo trošičku připomíná sladkou vůni netykavky žlaznaté, jo, taky trošičku podobná je ta vůně. Tak, v čem je ten páchník tak významný, nebo proč vlastně máme na něj celý projekt a proč je chráněný v České republice, proč je chráněný v celé Evropské unii? Tak je to naturový druh, je to dokonce prioritní naturový druh a není to jen tak pro nic za nic. Je to proto, že on má velmi úzkou vazbu na vzácný mizející typ biotopu, což jsou staré senescentní duté stromy. A v těch stromech se vyvíjí nebo žije celá řada dalších druhů skupin živočichů. A díky úzké vazbě páchníka na velmi vyhraněný biotop, když tam toho páchníka najdeme, nebo když ho budeme chránit jeho biotop, tak budeme automaticky chránit biotop desítek až stovek dalších organismů. Takže tomuhle z ekologického hlediska říkáme deštníkový druh. Jo, je to druh, který zastřešuje celé velké společenstvo. Ty další druhy jsou třeba mrňavé, žijí velmi skrytě a jsou často vzácnější než ten páchník samotný. Ale tou ochranou páchníka je vlastně pokryjeme. Takže páchník hnědý z hlediska ochrany přírody je vlastně nástroj, pomocí kterého můžeme chránit významný biotop staré stromy. Tak, páchník žije v dutých stromech, to jsme si už tady řekli, ale páchník hnědý je velmi vybíravý, ne z hlediska druhu stromu, ve kterém se vyskytuje, ale z hlediska charakteru dutiny. Protože on potřebuje dutinu, která není ani moc vlhká, ani moc suchá. To znamená, není moc otevřená, aby do ní fučelo, aby se vysušovala, není moc uzavřená, aby tam bylo příliš velké vlhko a bujeli tam plísně. Nesmí do ní zatékat, respektive může zatékat, ale musí i odtékat. Jo, takže nesmí v tom stromě zůstávat voda a musí být ten strom aspoň část dne osvícený sluníčkem, protože páchník má rád teplo. Takže když to shrneme, tak určitě páchník nemůže žít v zapojeném porostu. Musí to být nějaký rozvolněný porost v otevřené krajině. A opravdu potřebuje
ne každá dutina mu prostě vyhovuje. Další, na co je náročný a náchylný, když to není naplněno, je prostorová struktura porostu. Jak už tady bylo řečeno, páchník je špatný letec. Jo, on nerad opouští dutinu, ti brouci, pokud nemusí, tak v té dutině zůstávají po mnoho generací a vůbec jako ji neopouštějí. Každopádně izolovanost lokalit ve smyslu kilometrů a víc je pro něj nepřekonatelná vzdálenost. Takže v naší krajině, když máme nějakou alej a další kilometr kolem žádná alej není, tak dochází k izolaci vzniku subpopulace, která už není schopna komunikovat s těmi v okolí. Problém je, že většina, nebo v podstatě všechny biotopy dneska páchníka jsou antropogenního původu, jo? Že vznikly nějakým vysazením, jo? Nějakou péčí o ty stromy. Takže když je to alej, tak většinou je stejnověká. Jo? Byla vysazena v jednom období, stárne, dosáhne určitého věku a začne poskytovat ideální biotop páchníkovi a poskytuje ho třeba i desítky let. Ale v určitém okamžiku dojde do stádia, že se ty stromy začnou rozpadat, jsou staré a pokud v tu dobu není v okolí další strom mladší, který by poskytoval dutiny na další desítky let, tak ta místní populace, lokální populace zaniká. Jo? Takže obrovský problém je vlastně ta fragmentace a izolovanost jednotlivých stanovišť. Tak páchník v České republice, jak se vyskytuje, vidíte tady, není to samozřejmě celoplošný výskyt, všude je poměrně vzácný a vytváří takové určité shluky. Je to laser? To se do toho asi vpí, ale není vůbec vidět. Takže vytváří takové určité jako shluky a jeden z těch shluků, jedna z takových významných oblastí je oblast tady právě Poodří a blízkého okolí. Přímo v CHKO Poodří byl první průzkum proveden v roce 2013 až 2014. Prováděl jsem ho já na zakázku Agentury ochrany přírody a krajiny. No a výstupem z toho projektu bylo zjištění, že Poodří je v rámci Moravskoslezského kraje významnou oblastí pro páchníka, že se páchník tam nevyskytuje plošně, ale vyskytuje se v takových určitých vzájemně izolovaných oblastech, které se dají vytušit z té koncentrace červené barvičky. Takže vůbec se třeba nevyskytuje v severní části Poodří. První takový sluh je v oblasti Košatky a Staré Vsi nad Ondřejnicí, další Studenka, Pustějov a potom až úplně na jihu v oblasti Bernardic. Zaznamenáno bylo tehdy 119 stromů obsazených páchníkem. Jo, pardon. Už tady bylo řečeno v předešlém vystoupení, že páchník se může vyskytovat v různých stromech. Jo, že nemá vazbu, úzkou vazbu na nějaký jeden typ stromu, jeden druh stromu. Může se vyskytovat v podstatě v jakémkoliv listnatém stromě, včetně třeba exotických. Jo, máme záznamy z liliovníku, tulipánokvětého a podobných dřevin. Takže ta dřevina pro něj není až tak podstatná, ale v každé oblasti výskytu určitou dřevinu preferuje, což je spíš dáno zastoupením té dřeviny, nebo jinak řečeno historií hospodaření v tom daném území. Takže v rámci Moravskoslezského kraje například v EVL Šileřovice je dominantní lípa, jo, v EVL Karviná rybníky dub, v EVL Hukvaldy lípa s jírovcem. Takže v každé té oblasti je to trošičku jinak. No a v Poodří je naprosto dominantní dřevinou vrba. Jo, takže tak, jak to vidíte tady na tom obrázku, přes 90% nálezů páchníka pochází z vrby. Jo, tenhle koláčový graf teda není výstupem našeho projektu, protože v rámci něj jsme monitorovali stromy určené k ořezu nikoli v plošně a náhodně. Jo, takže tohle je z toho průzkumu staršího, 10 let starého, kdy byly monitorovány všechny stromy v Poodříduté, nebo které byly navštíveny, takže je to daleko reprezentativnější. Zcela výjimečně můžeme páchníka najít v dubu, v lípě, případně v dalším nějakém stromě. Takže tohle jsou takové typické stromy v Poodří, které jsou obsazené páchníkem.
A můžete si na ní všimnout, že jsou to přerostlé staré hlavaté vrby, které, pokud se s nimi brzy něco neudělá, tak se rozlomí a zaniknou. Jo, je to vrba, která je dlouho neořezávaná. Takže to byl vlastně jeden z důvodů, proč jsme se do toho projektu pustili, bylo vlastně tyhle ty vrby začít udržovat, tak aby mohly poskytovat biotop páchníka ještě mnohem déle, než když je necháme být. Tyto vrby už dneska vypadají jinak, protože jsou samozřejmě ořezané. Tak, co ještě vyplynulo z toho průzkumu provedeného před 10 lety, to znamená ten vstupní stav před zahájením našeho projektu. Takže, že biotopy nebo populace páchníka jsou izolované v podří, že dominantní biotop hlavaté vrby jsou v poměrně špatném stavu, protože jsou už dlouhou dobu neudržované. Další ohrožující faktor, který není až tak významný v podří, ale obecně pro páchníka ano, je odstraňování dutých stromů z důvodu jejich rizika bezpečnostního, což se týká hlavně samozřejmě parků, alejí, kdy ten strom, pokud je dutý, je považován za starý a nebezpečný, že může na někoho spadnout. No a poslední je už tady zmíněna invaze jmelí. Takže pro to, aby páchník mohl v podří přežívat další desítky let, je opravdu potřeba se začít aktivně zabývat managementem stromů a připravit páchníkovi vhodné biotopy i do budoucna. Tak, k monitoringu páchníka. Tak něco, co zní možná úplně tak na první pohled jako snadný úkol, tak snadný úkol není. Protože už jsme si řekli, že páchníka vidět je hodně vzácná věc. Takže počítat brouky je nesmysl. Pozorovat larvy taky není úplně snadné. Larvy žijí hluboko v trouchu a jejich vyhledávání, ne že by tam nešli najít, jo, oni tam najít jdou, ale znamená to ten biotop poškodit. Jo, pokud člověk zasahuje hluboko do toho trouchu, tak vlastně ten biotop poškozuje. Takže ani jedno není v podstatě prakticky použitelné. Proto jsme monitoring vždy prováděli pomocí pobytových znaků. A tím nejdůležitějším pobytovým znakem je trus. Jo, takže páchník úplně nejčastěji se zjišťuje pomocí přítomnosti charakteristického trusu. Opět to není tak snadná věc, protože v dutých stromech se v podří vyskytuje více druhů, které mají ten trus podobný. A ty úplně dva nejběžnější jsou páchník hnědý a zlatohlávek mramorovaný. Přičemž často se vyskytují společně v jedné dutině. A ten zlatohlávek mramorovaný je trošku méně náročný než páchník, takže je častější. A trus páchníka lze s jistotou odlišit, samozřejmě pokud to má člověk nakoukané, musí to trošku jako člověk umět, ale jde stoprocentně říct, že se jedná o páchníka, až když v tom stromě jsou jeho starší larvy. Jo, dospělé, nevím, že larvy nemůžou být dospělé, ale tím myšleno jako největší velikost těch larv. Takový trus je hodně nápadný, je válečkovitý a stranově sploštělý, což ty ostatní druhy nemají. Problém nastává, když v tom stromě jsou jenom mladší larvy. Protože ten trus vypadá velmi podobně, jako je trus toho zlatohlávka mramorovaného. A pokud v tom trouchu nebo v tom mezi těmi hovínky nejsou přítomny zbytky brouka, tak vlastně není možné stoprocentně říct, jestli jo nebo ne. Takže proto jsme při monitoringu páchníka zavedli vlastně dvě kategorie výskytu páchníka. Že víme určitě, že v tom stromě je páchník a že to nevíme určitě, ale pravděpodobně asi ano. Jo, takže nemůžeme vyloučit, že tam není, ale dá se vlastně očekávat, že to páchník být může. Tak. Takže to jsou tři kategorie, které jsme využívali při monitoringu. Takže jak už bylo řečeno, strom prokazatelně obsazený páchníkem, byl tam trus posledních instarů larev, zbytky imák, zápach typický, byly pozorovány larvy. Za druhé, výskyt páchníka pravděpodobný, ale není úplně prokázaný. To je přítomnost drobnějšího trusu, který je podobný trusu zlatohlávka mramorovaného. No a za třetí, dutiny, které jsou vhodné pro páchníka, ale nic tam pozorováno nebylo. Jo, takže to je jako potenciálně vhodný biotop.
Tak v rámci našeho live projektu bylo nezbytné, což vychází vlastně z požadavku zadavatele, monitorovat dopad projektových aktivit na předmět ochrany, jo, což je páchník hnědý. Nicméně z toho, co už jsme si tady zatím řekli, je zjevné, že není možné brouky počítat, jo, takže není možné říci, jestli ubývají nebo přibývají v souvislosti s tím, co se na těch stromech provádí. Jo, takže když jsme ten projekt psali, tak jsme se tady tím dost zabývali, jak vlastně monitorovat dopad projektových aktivit na páchníka, když ho nemůžeme počítat. No a došli jsme k tomu, že nejlepší cestou a nejlepší správnou cestou je nemonitorovat páchníka jako takového, ale vliv aktivit na jeho biotop, což dělat lze. Jo, takže nemonitorovali jsme přímo páchníka, ale zjišťovali jsme nebo sledovali jsme, jak ta projektová aktivita se odráží v kvalitě biotopů pro páchníka. K samotnému sběru dat jsme využívali mobilní aplikaci Survey 123, což je takový jako dotazník, který odesílá data do online úložiště, kde se data ke každému stromu potom spojují dohromady a shromažďují a dají se vyhodnocovat. Takže prakticky to vypadalo tak, že každý strom, který byl určen k nějakému ořezu, nějakému zásahu, byl navštíven a byl vyfocen, jo, ta aplikace umožňuje přidávat k tomu fotky, byla vyfocena dutina a bylo odpovězeno na celou řadu otázek, které měly za úkol, nebo byly cíleny na kvalitu té dutiny, byly cíleny na vliv zásahu na životnost stromu a vliv zásahu na okolí stromu. V prvním stupni teda každý strom určený k zásahu byl navštíven a zdokumentován, a v druhé fázi byl navštíven každý dutý strom, takže ne už úplně každý, ale každý, který měl dutinu, takže spadl do jedné z těch tří kategorií, byl navštíven po zásahu, a to ne hned, ale až sezónu, nebo minimálně sezónu po zásahu. Takže aby bylo vidět, jak se ten strom zregeneroval, jak jako obráží, že přežil a tak dále. Takže takovýmto způsobem byl prováděn monitoring dopadu projektových aktivit na páchníka. Co se týká nějakých čísel, tak předzásahová revize byla provedena u 1009 stromů. Jo, to číslo není úplně shodné s celkovým počtem ošetřených stromů, hlavně proto, že určitá část stromů byla ošetřena vlastně v pilotním projektu před vlastně definicí té monitorovací metodiky. Jo, takže tyhle stromy byly potom zkontrolovány až po ořezu. 455 stromů bylo kontrolováno po zásahu, to znamená, ty jsou duté. Ve 108 byl zaznamenán vývoj páchníka a v 219 pravděpodobný vývoj páchníka, to znamená, byl tam ten zlatohlávek mramorovaný. Tak, nebudu prezentovat výsledky jednotlivých jako dotazů, které byly zpracovávány v rámci dotazníků, ale souhrně se dá říct, že provedené zásahy měly ve všech těch sledovaných parametrech buď to pozitivní nebo neutrální vliv. Konkrétně se to pohybovalo podle těch jednotlivých dotazů v rozsahu 94 až 99%. Neutrální vliv znamená, že stav zůstal stejný. Jo, takže dutina byla v nějakém stavu, strom byl v nějakém stavu a po ořezu nedošlo ani ke zhoršení, ani ke zlepšení, zůstalo to stejné. Těch pár procent do těch 100 jsou případy, kdy byl ten zásah vyhodnocen jako negativní z hlediska toho příslušného parametru. Nejčastěji se jednalo o to, že buď to došlo k rozlomení stromu při zásahu, anebo nechtěnému otevření té dutiny, která často zasahuje do nějakých větví, což se nedá dopředu odhadnout, takže došlo k otevření a zatékání, což bylo následně ošetřeno zaplátováním, nicméně zásah byl vyhodnocen jako negativní. Tak, co říct na závěr, tak můžu z hlediska vyhodnocení monitoringu páchníka hnědého říct, že kvalita biotopu páchníka
se managementovými zásahy zlepšila a rozšířila se nabídka vhodných dutin pro páchníka. Takže dutiny, které předtím vhodné nebyly, se po zásahu staly vhodnými. Co nemůžu zatím říct, je, že je páchníků v poudří víc. Protože páchník hnědý má 3- až 4letý vývoj, takže je to příliš krátká doba na to, abychom mohli vyhodnotit projekt z hlediska toho reálného dopadu na brouka. A takovýto závěr budeme schopni vyslovit až na základě monitoringu, který bude potřeba provést ideálně tak za 5 let od ukončení projektu. Jo, kdybychom byli schopni už říct, co jsme vlastně způsobili v pozitivním slova smyslu. Tak já vám děkuji za pozornost a páchníkovi popřeji, ať se mu daří skvěle a ještě lépe v poodří. Tak děkuji.